Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry Way of the Hunter, lovce, lovkyně, hráče a hráčkyně u další epizody ze série Way of the Hunter tady na kanále Krobo. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím, my jsme na mapě Aurora Shores a dneska se pustíme do lovů vapiťáku. První mám tady a hele, potřeboval bych tady ten stamec dvě hvězdičky, toho tam ještě nechám. Tady toto je určitě samec, který jde na odstřel, akorát bych potřeboval udělat tam prostor, toto taky, starý samec, hele, to je dobrý, jak oni jsou tady pěkně poznat. Tak, dáme nástřel na 200 metrů a ty půjdeš, kámo. No možná, jestli se teda zastavíš. Aha, on se nezastaví. Krucíš, to mě nedělejte. Tak. No hele, ale stopa je tam po něm pěkná, stopa je tam. To nemůžeš rozchodit, kamaráde. Kam ještě? Tento je jasný. Tento ho to nechcu. No ty máš tigro. Hoši, vy se tam... Jo, takže dva tam budou, nekecej. Oni tady mají problém vylézt po té skále, no. Oni mají problém vylézt po té skále a samozřejmě toho, na to já zareaguju, toho využiju. Počkej, co je tam? Jo, to jsou kamínky, ale že vypadali jak vapiťáčci, čoveče. Dobrý, takže máme tady první dva kousky, já to budu muset celý obejít, potvrdit je a pak se pustíme do něčeho dalšího. Možná bych i tu flintu mohl přebít. Jo, ta je přebitá, ta je jenom na 4. OK, tak jdeme. Pojďte, klučící pacholíci, už se mě tady nad váma zhání muchy. Tak, jeden je dole, druhý je nahoře. Nevím, jestli toho nahoře potvrdím teda. Tak, takže tady máme prvního, 240 metrů, to jsme tak nějak viděli. OK, tak to byla sušinka. Jasná sušinka, tyjo, 556 kilo a 635 korun peněz herních za něho. Doba stopování, nevím, co je 20 minut a 4 sekundy. To nevím. Tak, a teď... Okay. No, tak toho asi... Jo, hele, dívej se, jaký já jsou kamzík. Tak, co tady tento? No, jasně, že to dostal dobře, to oni jsou tam fakt jako v úzkých. A 60, 55 a 406 kilo. Jo, tak to byla úplná sušinka, tyjo. To byla úplná sušinka, tyjo. To byl teda dospělý samec, to nebyl starý. OK. A ještě mi řekni tady toto. 19, 17, tak to vůbec nevím. Hekecej, tady za rohem, takhle. Sitka. A to jsou všechno sušinky, tyjo. Samice dospělá, klidná. No, toto je mladý. Samice klidná, tady je samice dospělá. Co je toto? Mladej samec klidnej, nekecej, a teda ti jsou fakt jako kousek. Tady je stará samice, tak tu bych případně mohl střelit. Samice, toto je taky samice stará. Jo. A tady dozadu nic, hele. Mhm. Tak vy... Co mi tady, počkej, tady jsou ještě vlevo. Aha, no tak tyto si střílet nebudu, hele, protože tyto jsou mě na prd. Jo, to jsou dospělý samec, hele, toho tam ještě nechám, z toho třeba ještě něco bude. To je ještě do něco vzadu. Mladej, no, toto je dobrý stádičko, hele, jak se to řekne? Roztěte? No, prostě, hele, co toto je? Mladej samec další, hele, toto je, počkej. Oni se ale teda hluší jak polena, jako jo. Oni jsou úplně hluší jak palena, 80 metrů, kámo, a s nima to ani nehne. S něma to ani nehne. Tady toto, mladej. Hele, toto necháme a tady, jo, tady jsou ještě, pozor. Tak počkej, ještě tady. Dospělej samec. Mladej samec, co jde tady nahoře?
Mladý samec, já jsem říkal, že bude... Počkej, toto je něco starého. Stará samice, ale... Mladý samec, já jsem říkal, že budeme lovit vapiťáky a starám se tady o sitky, jo. A ty teda na mě koukají, na to, že ty to jsou hluchý jak polena, jo. Tato se na mě přímo dívá. Jo, nebo tento teda. Dívej, tady se tady ještě ustele. Jo. No, toto je nějaká chyba ve hře. Protože ti to tady na mě čumákujou z druhé strany nad 150 metrů. Čekaj, co tady bylo? Neviděl jsem tam... Pojďme zkusit vábničku. No, jsou tam, tak je to dobrý. Jsou tam. Tak hoši, jestli tam je nějakej, co není k světu, no jasám. Jestli tam je nějakej, co není k světu, tak vylezte. No, tady teda jako nevím, jako kam až ty polezeš, ale uvidíme. Jak oni jsou daleko. No dobrý, jsou tady v houští. No nic, tak znova tu vábničku, dobře, asi bude tady trošku na díl. Jestli jsou to tam samý pětky, tak mě samozřejmě nic nepřivábí, jo, to mě je jasný. Tady je. Dospělej samec klidnej. To je ten, co jde? Tak to si jako počkám, než on sem přijde. To si jako počkám. Tady, hele, sem, zastav se a je to tady už. No tak dívej se, on fakt jako tam jde. A toto je starý samec, kámo. Toto je starý samec. Tak vytahuju Steyra SM nevím kolik. Bude to 100 metrů, podle mě. Ukaž. Počkej. Ukaž tu vábničku, to... Ještě naposledy. Tak, vytahuju dálekohled. Kde seš? Ale to bude 100 metrů, jo. To bude 100 metrů, takže už si můžu klidně vzít tu flintu, to je jasný. To je jasný, jenom ho uvidím, tak jde dolů. No, ale tam jsem možná tu nejlepší chvíli jako promrhal. Tam musí někde bejt. To není možný. Jo, tady, vykukuje. Toto je on. Tak stůj. Ale stůj. No, tak to bude. Ten bude hodně dobrý, kámo. Ten bude hodně dobrý. Tak, přebij, druhýho nic tam už jako samozřejmě střílet nebudeme. Ty flinty jako vypadají moc pěkně. To teda v tom se Call of Duty nedá srovnat takhle, když běžíš ten zaměřovač, ten kolimátor, nebo ten... Nevím, jak ještě jinak bych tohle mohl nazvat, tak tady to fakt jako vypadá moc pěkně. A tady máme druhýho vapiťáka, třetího, pozor, třetího vapiťáka v rámci dnešní epizody. A na vzdálenost při výstřelu, co to je 248 metrů. To je nějaká blbost, ne? Jo, počkej, to je nějaký, co už jsem ho tady někdy střelil. Tak to je nějaký, kterýho jsem... Hele, to je zajímavý, protože teď to... Tak toho jsem střelil někde jinde, čověče, v rámci toho mýho pátrání tady. To je dobrý. Kde já jsem tady? Ne, neuvědomu si, ale to je celkem jedno. Teď to bylo 95 metrů. A jasný. Tak to byla sušinka 561 kilo. A ještě mě zajímá ten lov. 2 minuty 8 do doba stopování. To je určitě po té, co ho střelím, tak to je ta vzdálenost. Vzdálenost na útěku 7 metrů, tak to je úplně... Hele, tak tento byl dobrý. Tento byl dobrý, šikovnej. Tom byl čert, kurňa, abych tady něco nenavábil, tak co tady tento? Dospělej samec, tak pozor, ten se dal do běhu. Jo, a už to tam začíná s něma, už to tam začíná ty hormony, tyjo. Už to tam s něma začíná lomcovat. Nic tady nende.
No, dobrý, tak to dlouho... Tady má kluci, ale jestli sem půjdete, tak musíte jít tady tím průsekem, že jo? Mladý samec, no. Tady je. Slyším nějaký křupání. Tady připadám jak Vinetu, čověče. Zalezlej. Počkej, potřebuješ... Tak, teď. No, teď jsem, hoši, úplně samička nejkrásnější. Samička nejkrásnější, šups. Ne, hele, vůbec. Vůbec nic, hošani, tak toto není žádná spolupráce, takhle si to nepředstavuju. Jo, počkej, tak přece jenom. Dospělej samec, hele, půjdem do něj, berem toho SM12, já nevím, na jakou byl vzdálenost, takže si ho musím znova vzít. Na to se vždycky zapomenu podívat. 200 metrů, takže půjdeš na krásných 200 metrů, kamaráde. Tak, 150, 200. Hele, tam se ještě. To nemůže přece rozchodit. Já jsem byl tak nádherně střelený, kámo, že já mám pocit, že jestli nespadl na místě, tak leží někdy 2 metry vedle. Jdeme se tam podívat, protože to jako... Chtěl jsem to na komoru, očividně se to nepovedlo. Vypadá to, že tady teda vedle neleží, jako jo. Jsem si to moc maloval. Počkej, co tady? Není tady ta? Jo, ale... Hele, a co tady je? Může být dál. No, tak to je ta horší varianta. Ale jdem na to. To je samozřejmě další fáze teda toho. Tak cesta je tady nějaká. Zdá se, že mu to pěkně kapalo. To znamená, pojďme hledat. No, když se mě budeš takhle probírat tady tím hoštím, no, tak to nic nenandu, jo. Tak, jo, tady. Jo, a tady leží, no, naštěstí, kámo, takže jsi nebyl zas tak špatně trefený. Tak, pojďme se podívat. 195 metrů, 42, jasný. OK, dospělej samec. Kolik jsi měl kiláčů? No, ty jsi byl taková sušinka. Fakt jsi byl sušinka, kámo. Proto by bylo té travičky škoda. Máme před sebou další místo, jelen sitka, ten už tady na mě kňáká. Už na mě sitkuje. Tady by se někde, jo, tady už se nám otevře pohled na to jezero, klasika. Prostě furt u jezera. Já jsem takový jako jezerní přepadávač. Tak, počkej. Kde jsou ty síťci? Pojďte, kluci. Síťka. Tady je jedna síťka. Tady vlevo by podle mě měly být, nebo někde u toho jezera by měly být i vapiti. Jo, počkej, jo, ti tady jsou dole. Hele, kámo, ti jsou tam jak na výstavě. No, kluci, moji vapiťáčtí. Dospělý samec, mladej, dospělej, hoši, je tady nějaká stará sušinka, dospělej, klidnej, dospělej, ty kráso, těch tam je teda. Počkej, toto je starý. Starý samec, klidnej, tak ty půjdeš dvouhvězdičkovej. Kámo, ty půjdeš, ale toto je nádherný stádičko, tak toto si budu pamatovat. Kolik ty seš? 158 metrů, takže vytahuju toho štajerka. SM12, myslím si, že se jmenuje, nechci úplně kecat, já si to furt nepamatuju. Jo, SM12, tak toto je on. 150 metrů bude nástřel. A kdyby jsi si mě zastavil, stůj! A on se tak, no, klasika, to jsem si myslel. No ale ty to nemůžeš no jasan, hele, já jsem v tomto, jak se mě postavíš z profilu, kámo, to je takzvaná, my tomu říkáme u nás v žabinách, smrtelná pozice.
Jo, a z toho ten vapiťák už prostě se nedokáže jako vymotat, jo. Takže já nevím, jestli se teda dokážu vymotat tady z té vody. Ale myslím si, že jo, tady takhle to obejdu. Toto je ale moc pěkný stádičko, kamaráde. Tady by mohlo něco pěkného vyrůst. Tak, kde pak ty seš? Kamarádiku, no, tak ty budeš dobrá trofejka. Ty budeš dobrá trofejka, huku. Tebe zcu. No a daleko neutekl, daleko neutekl. Jaký to dostal? Pravá srdce, jasně, tak tam bylo to srdce, to je jasný, ne? To je jasný. To je snad jasný. 160 metrů, 57,94 a odešel 5,5 metrů, doba stopování 3 minuty. Mhm. 565 kilo. Bože, tady mám jak na výstavě, dívej se, jsem tady z té druhé strany, takhle přesně, tady mám auták, takhle jsem najel. A co je toto za klacka, toto je ale pěkný klacek, čověče. No ještě hodně daleko, 300 metrů. Tady jsou i ty sitky, jasný, ale já dneska chci toho vapiťáka, kámo, ale ty seš tam hodně výstavní. Jo, starý samec tříhvězdičkovej, nekecej. Hele, tak tebe asi střelím. Tebe asi střelím, kamaráde. Tříhvězdičkovýho vapiťáčka, chlapáčka, jak seš daleko? 250 metrů. No, krucinál, pozor tady. Pozor. Tak, teď už stůj. Je tam jeden jedinej samec? Jak seš teďka? 240. A co když vytáhnu teď tu vábničku? A zkusím tady tohoto. Jo, tady je taková speciálka, jo, na vás. Jo, kámo. Tak reagoval na to, čověče. Co je toto, ta sitka? To je samice. Hele, tento tam byl sám, no nebyl to samotář, on někde má tu partu, ale to je mě celkem jedno. Ty půjdeš, kámo, ty půjdeš. Vytahuju SM12. Co to děláš tam, tyjo, vylez nahoru, ale to bude 200 metrů nástřel jak vyšitej. Tak, 200 metrů. Kde to je? To je jedno. Já se soustředím tady na... Hele, tady jsou další ty sitky. Nekecej, počkej. Tak, tady je to hodně akční teďka. Ještě ho musím jednou zavábit, protože on mě tam snědl. On mě tam slezal za horizont. Vylez a nedělej tam žádný zagorky. Samec. Jedničkovej. Tříhvězdičkovej samec, sitka. No tak pro tebe si půjdu někdy příště. Ty tam vylez. Jo, jde, houpe se, jde tam. Tak nekecej, tříhvězdičkáč. Tak to je dobrý vědět, hošani. Houpe se, dobrý, jde sem. Jestli se houpe, tak jde. Ale kam ty jdeš? Tady nahoru vylez. No, to už bude 150 metrů nástřel. Chce se mu. Teďka si tam jako... Ještě jednou. Tak, teď už jsem naposledy vábil. Musíš vylézt. Já už leze nahoru. To bude furt těch 200 metrů, kámo. Furt těch 200 metrů. Nechce se mu teda nahoru. Stále teda jako neleze nahoru. Jo, už je tam a nemám na co čekat, protože to vypadá, že... Jo, tak to je on, čo. Jo, ale dostal to dobře, kámo, dostal to dobře a je to trojvězdičkový jak vyšitej. A mám tady zadělanýho na dalšího a to bude ta sitka.
No, takže nakonec dobrý, kámo. Nakonec dobrý, tak uvidíme, co toto bude za klacka. Tři hvězdičky už pro mě jsou super, jako. Já už jsem hodně spokojený. Tak, pojďme si to tady prohlídnout, občíhnout. Zkontrolovat. A hele, to bude poslední v té dnešní epizodě, ale ten bude. No, tak ten už jako vypadal trošku k světu, kámo. Škoda, že jsi mě spadl tady takhle do toho, do té trávy. 91,56, hele. Kolik měl z kilo? 582 na 196 metrů, těch 200 metrů to bylo. Tyjo, ten to tady dostal. To byla rána, kámo. To byla rána. Ten lov mě zajímá. 7 metrů, 3 minuty dostopovávačka. Hele, dobrý. Takže pěknej tří hvězdičkáš. Fakt jako to mě, hele, to pro mě už je jako moc pěkný. To já jsem spokojený. Trošku jsme to probrali. Mám tam toho sítkovýho tří hvězdičkáče, tak uvidíme, co příště dáme. Tak jo, díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau bando. Mě zajímalo, jakou má ještě tu zónu. Jo, takže tady jsou furt. A je tady i medvěd, nekecej, tak to je dobrý vědět.